to krásně vyzní. Žízni, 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 ať to má ten švůj. A není tohle náhodou práce? Tak to já nemůžu. Thank you.
základě. Je to malá imitace právě do kočí projíždí slalom, ukáže vám, jak se s koním couvá. Thank you.
Štěpáne, a teďka budeš mít bron, tak uvidíme. Pomalu, ale jistě tam běh. Hlavně opatrně. Ať seš v Praze nebo v Brně, vycinky jen opatrně. Dírek a je venku a bude nám najíždět Míra, Zetor, 50, oni mají napsaný Zetor, ale je to super. Míro, opatrně. Víš, že už ten cupřík je dědeček, jako ty. Máme tady jedno služební hlášení. Ztratil se iPhone 13 zelený barvy, tady jde na ploše. Je to iPhone nebo je to jabko? No iPhone, jabko, no. No jabko, já jen nosím v kapci. Je celý od trávy, prošlápí sklo. Aha, tak úplně dostaneš odměnu. Tak je to dobrý. Fakt, nosím ho teď tady v kapci. A ještě... Když jsem na něj zapomněl, on mě... Ale jo, předu kládu, ne předním kolem, ale za ním, jo. Už je, ale tohle je dravec. Pozor, tady se dopouští voda a já jdu...
Ale to se neříká. Co to neřekl asi Ivan, ej? Dráždí, bro. Laďo, chceš to vytáhnout, odsaď ven úplně? Hele, je to krásný. Hoši, já bych Láďovi zatleskal. Takovou práci mu to dalo. Podpořme ho. Vždyť je náš. Postarám, dá ho dokupy. Vyřadíme, zařadíme a zkusíme to opravit. Ne takový blázen jako já. Brácha zase u holky tak na cítku, říkám, jak jsi to nedokázal. Jo. Karle, Karlí, najed sem kas na korbike. Pojďte teda radši dál. A pak si nevyjede. A za tlecky Kláďovi. Let's go!
to zatleskáme. Takže my můžem, jdem. Děcka, teď se nebojte, on cákat nebude. On pojede pomaly. A ne, že to bude, že za tak vlasta škudová do rohlíka. Rovně. Soutěž je o motorovou pilu. Hoši, kdo vyhraje, dostanete motorovou pilu. Ne, oba, jen jeden. Jak by řekl Jože Zelenčíku, ta pila nemá šrank. A už to bude. Hotovo. Tak. A máme tady další. Jste teda jména, jména který? Řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má ten švůj. A není tohle náhodou práce? Tak to já nemůžu. Tak tam ani nezávědí. Ale ještě někaž tu tílem se. To je takový šolikání. A co se mě to utvořilo na těle, není tohle pot? Já nerozpiluju, já bavím. Česká práce. Pila se ti přitom kroky, já však dělám postroje. Ruky, řemeny a sedla, to bych levou rukou zvedla. Řemen, košík, co to je? Ale utkat hodně plátna, to je práce. Každá práce je nám platná. Čou dobře na celou pilu. Tenko, jeď, jeď. Jenže jestli se to ohýbá, tak jeden málo tahá. Taky se ti to ohýbá, ale v katích, veď? Taky to řeknu pak. No jasný, ty nemůžeš mluvit, protože jsi zadechaný, já taky. Raz, dva, no! Jdem, hoblujte! Tahej! Tak se nám to půjdu. První, druhá. Už to bude! Už jenom kůzček. Ještě, ještě. Už jenom dva. Já jsem jim ale nějaký hicu. Napití nedáte. Je to, je. Není. Je to uřízlý. Upadlo to, upadlo.